jak na potíže nebo na problémy, které přichází občas. Samozřejmě nejhorší je problém, za který můžeme sami, který není vyvolaný nějakou objektivní skutečností zvenčí, tak většinou člověka to zamrzí, zanadává si někdy v duchu, někdy otevřeně, pak si zjistí maximum informací o tom problému a nalezne většinou řešení, jak ho řešit, jak se s tím vypořádat.